Čau, čau lidi, tady zase Olivia a dneska jsem na skibloku, jak jsem tam majitelka a prostě tady už jsem začala asi na svém skibloku, co jsem si vytvořila na tenhle skin. Tamhle ten můj nápis a prostě jsem si říkala, že tohle natočím, protože podívejte, tamhle je spawn a prostě se mi to podařilo takhle jako u toho spawnu, takže se mi to strašně líbilo a prostě si tady udělám takový malý skiblok a bude to nějaká možná série. Takže tady už jsem trochu začala. Já jsem totiž už natáčela a potom jsem zjistila, že nemám zaplý mikrofon. Takže takový trochu fail. Ale tak to zkusíme takhle od začátku. Ale bude to chvíli jen trvat, protože já za chvíli už je docela dost hodin. Jejda. Takhle bych tady měla ten... Tak, potom si dám sem, tak. Možná už bych to mohla z toho, že? Tak. Jenom si čestu trochu jenom. Nespadně. Dobrý. Dáme si semka a dáme rovnou takhle si sem věci. A potom... tady uděláme ten generátor. Celý. Takže tak. Tady uděláme takovou tu malou menší díru. Jo, aha. To nám přesně vyšlo dobře. Že tady je ta. Tak. Tak, teď si nabereme vodu. Dáme ji sem. Tak. A teď takhle. Ajaj. Tím dělat blbě. No, to je jedno, zatím to necháme. Teď si vytvořím. Dělám si rychle tu. A budeme za chvíli končit, tohle bude krátký. Juda, já jsem blbá. Jaj. Je to fail. Fakt já dneska. Takhle to dáme. Tak. Dáme si. Dáme si tyč. Jo, a rovnou bychom nemuseli dělat ten krumpáč, jestli máme... Jo, máme přesně. Na to, tak. Cleanse. Dáme si krumpáč. Asi... Tohle za chvíli už skončíme, když to bylo krátký, tak já za chvíli už budu muset jít. Tak to tady takhle odkopem. Ajaj, začal nám pršet, to zase mi vždycky laguje. Takže to až si fakt už za chvíli skončíme. Prosím, až se to povedlo. Povedlo se to. Jo, super. Hej. A, to jsem stihla. Jen tak. Tak. Já si tady udělám už si i pads. To je taky ten nejzákladnější. Tak. Teď už tady nikdo moc takhle pozdě není. Ale už za chvíli stejně právě, že mu budu muset jít. Tak, nevím, jak dlouho natáčíme, nevím. Počkat, se podívám se na FPSka, kolik mám, když takhle natáčím. Já je tak nic, nějak. Protože se to vůbec neseká, se divím.
nic. Dobrý. Čampere. Profesionál. Kolik máme? 8. To není moc. Já jsem chtěla si udělat ještě taky kapucku. Takže se možná ještě budu měnit ten skin. Ale bude úplně stejný, akorát, že tam bude přebyde ta kapuca. Takže tohle asi bude za chvíli už konec dílu. Nebo videa. Ještě to je trochu takhle nakopem. A takže tohle už bude konec dílu, protože já budu muset jít, tady tohle seberu. Takže nemoc dlouhý díl, ale aspoň něco. A takže se s vámi loučím a mějte se a příště zase někdy naviděnou. Čau.